Neptej se, chtěl jsem grilovat. Ten debil drží stále to celé. Jako bych slyšel hlas, který mi našeptával, co mám udělat. Silné vnuknutí. Mlátili jsme se tím po hlavě a taky ty normální věci. Tolik, co jsem sežral, jsem i vyklopil. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, dejte like, follow, hoďte nějaký koment a taky vás ráda uvidím na streamu. Máme i merch, kupujte Menmong, užijte si video. Na jedné z polních bitev jsem se sešel s kolegy od jiné šermířské skupiny. Taky veselá čelátka, která pro trochu srandy a nějaký ten průter nejde daleko. Popíjelo se něco hůře identifikovatelného. Odhaduji to jako domácí odmašťovadlo na motory. A prokládalo se to medovinou. Vedle kukuřičného pole jsme měli tábor. Bylo už jen další pole s řepkou a jablečný sad. Tak sedíme u ohniště, ještě oblečení ve zbroji, protože lenost, unavenost a touha po chlastu nás přemohla dříve, než jsme se stačili začít odstrojovat. Uprostřed hovoru se náhle pohne pár kukuřičných klasů. Nastalo ticho. Klasy se pohnuly znova, tentokrát o kousek blíž. Kolega Drobek, skoro dvoumetrové hovado s váhou nad 150 kg, se zvednul. Poticho mířil mezi ty pohybující se klasy, ozval se řev. Drobek se zvednul a v pravé ruce držel pruhované prasátko za zadní nohu. Řval u toho, bude na večer co žrát, a zvedal to nebohé prasátko ještě výš nad hlavu. To se samozřejmě tomu maličkému nelíbilo a kvičelo. Jenže to maličké nebylo jediným tvorečkem, kterému se to nelíbí. Za Drobkem se ozval řev a hluboké kvičení jeho maminky. Drobek na nic nečekal a běžel jako o život. Proběhl kolem našeho ohně a za ním si to žene rozhuřená bachyně. To už jsme nečekali ani my a začali utíkat my za Drobkem. Jediné, co bylo kolem, byl onen sad malých jabloní. V životě jsem se v plechách, které váží kolem 40 kg, nedokázal tak rychle pohybovat. V malém okamžiku jsem byl na vrcholu jedné z těch malých jabloní a doufal, že na mě ta svině nedosáhne. Stále slyším kvičení toho selátka. Rozhlédnu se kolem a Drobek je jen o dva stromy dál a ten debil drží stále to sele. Pod jeho jabloní pobíhá svině a dožaduje se vrácení potomka a vykonání pomsty. Neohrožení vítězové bitvy se ocitli do jednoho na vrcholku jabloně. Bohužel naše zbraně zůstaly pěkně u ohně na jedné hromádce. Ani jednou se nechtělo při pohledu na cvakající zatnuté zuby dolů ze stromu. Drobek se nechtěl vzdát vidiny pečeného salátka na rožní, tak mu trvalo, než naše přemlouvání, aby ho pustil, zabralo. Pustil salátko dolů a s lítostivým pohledem sledoval, jak mu mizí večeře směrem do kukuřice. Řval na bachyni pod stromem. Co chceš, už jsem ho pustil. Jenže to byla jen část toho, co si bachyně přála. Ona chtěla ještě tu pomstu. Chodila pod stromy ještě tak 20 minut, než odešla za mrňouskem do pole. Stále jsme na stromech, když uslyšíme zase zvuk kroku. K nám si to šine další kolega od sousedního tábořiště, které je od nás tak 200 metrů. Kouká na ten sad, který má nezvyklou úrodu v podobě 9 blbečků. Drobek se skočil dolů, jen upřeně se podíval na příchozího kolegu a řekl jedinou větu. Neptej se, chtěl jsem grilovat. Kolega zakroutil hlavou nechápavě a zase odešel směrem na své tábořiště. Ani nám nestačil vyřídit, jestli jdeme k ním na pivo. V tábořišti pak vylíčil, že si asi zahrajeme na jabka nebo až moc chlastáme. Podepsán Drakar, můžeš jmenovat. Koukal do pole, jak mu utíká večeře. Boží. Ahoj Terko, už nějakou dobu sleduju tvoje vtipné videa a rád bych se taky podělil. Rád se podělím o svoji storku z mládí. Bylo mi 13 a já jsem chtěl poznat už nějakou tu babu a prostě jsem se neuměl bavit s holkama. Tak jsem si řekl, že se mrknu na profil kámoše na Facebooku nebo Instagramu a nějakou babu si přidám a zkusíme prostě napsat. Sotva jsem klikl na jeho profil, stal se zázrak. Nějaká jeho kamarádka si mě přidávala do přátel a hned mi sama od sebe napsala, jestli toho kámoše neznám. No, hned jsme se dali do řeči a bylo si o čem psát. Uběhlo pár týdnů a začala se mi líbit. A to jsem ji ani neviděl naživo. Jen jsme si volali, nevadí. Jednou mi při hovoru představila svoji dobrou kamarádku. Byla moc pěkná, neváhal jsem ani chvilinku a začali jsme si psát. Dokonce byla už nějakou dobu po vztahu a já měl naděje. No, víš, na co jsem se zapomněl zeptat? Na věk. Protože jsem nečekal, že tohle může být dost důležité. K věci. Chtěli jsme se vidět, ale já měl prostě strach, tak jsme si jen volali. Jednou mi zavolala, jestli nechci za ní přijet, že je sama doma a nemá co dělat. A já, idiot, vůbec nechápal, o co jde, tak jsem jí říkal, řekni kámošovi, ať přijde, bydlí jen kousek. A ona, ne, že chce mě. Tak jsem jí řekl, a co bychom jako dělali? A ona, to bys uviděl, mohl bys si dělat, co bys si chtěl. Já furt nechápal. Tak jsem jí nakonec řekl, ať si pozve kámošku, že nevím, co bych s ní dělal. Doteď se tomu sníju, protože mi bylo 13, teď je mi 21. A jí v té době bylo 18-19 let. Doteď se ptám holek nejdřív, kolik jim je. Protože my jsme si ten věk vůbec neřekli. Až po čase jsme si řekli, kolik nám je. Původně jsem si myslel, že jí je 15 a ona myslela, že mi je tak 16-17. Nevadí. Doteďka na to vzpomínám s humorem. Jo, ten věk je důležitý docela, no.
Nedávno se na streamu řešilo téma intuice, vnitřního hlasu či vnuknutí, nebo jak to nazvat. Já se také několikrát ve svém životě setkal s nějakým zvláštním pocitem, ale jeden zážitek nad ním vyčnívá. Byl to tak silný a odlišný pocit, že jsem si to sám nikdy nedovedl rozumně vysvětlit a to se považuji za hodně racionálního člověka. Bylo to v době, kdy jsme s partnerkou měli krizi a často jsme se hádali. Jsem povahou kliděs, nekonfliktní typ, co věci spíš rozdýchává. Proto jsem občas raději z domu odešel pryč, než abych pokračoval v nekonečné hádce, která nikam nevede. Toho večera jsem si ale dal víno a to celkem dost. Takže jsem nemohl tak jako v jiných případech sednout do auta a jet někam po silnici. Takže jsem se vydal polní cestou jen kousek od místního lomu v lese. Natáhnul jsem se na sedadle v autě a usnul. Mohlo být někdy po půlnoci, když jsem se s prudkým škubnutím probudil. Nezdal se mi žádný sen, ale probral mě zvláštní, silný pocit tísně. Jako bych slyšel hlas, který mi našeptával, co mám udělat. Silné vnuknutí. Napřímil jsem sedačku, nastartoval auto a vyrazil. Nemyslím si, že to byla opilost. Opilý bych určitě neřídil a pár hodin jsem přece jen spal. Spíš jakási divná kombinace dozvuku vína, zmatení a ospalosti. Už jsem taky měl jasno v tom, kam mám namířeno. Ten vnitřní hlas mi říkal, že musím okamžitě jít navštívit svoji babičku, která byla s Alzheimerem již dlouho v pečovatelském ústavu. Jezdil jsem za ní čím dál méně. Kvůli té nemoci mě několik let nepoznávala a vůbec nekomunikovala s okolím. Řídil jsem non-stop celou noc i ráno, až jsem po téměř 900 kilometrech dorazil do cíle, sanatoria pro chronicky nemocné. Přivedli mě na pokoj. Půjčil jsem si kolečkové křeslo a vyvez babičku do zahrady. Stejně jako při předchozích návštěvách byla celou dobu úplně nepřítomná. Jen koukala před sebe, zatímco já na ní mluvil. Pak se stalo něco, co u babičky nezažil nikdo již dlouhé měsíce, ne-li roky. Ve chvilce mlčení, jako by někdo v ní přepnul pomyslný vypínač. V křesle se napřímila, změnila výraz a otočila se na mě. Zeptala se mě, jaká byla cesta, jak se daří mladší sestře, co mě trápí a na několik dalších otázek. Žádný pozdrav, žádný projev překvapení, vše vyřčeno s naprosto stoickým klidem. Během vteřiny tu již neseděla jen prázdná lidská skořápka, ale stělesnění veškeré životní moudrosti a ta osoba, kterou jsem si pamatoval z minulosti. Jakoby moc čista jasná zmizela, zvedla se pomyslná opona, mlha se vypařila. Říkejme tomu jakkoliv. Mrknutí oka zase viděla, kým je a kdo jsem já. Trvalo to ale krátce, jen několik minut. Pak se zase odmlčela, výraz v její tváři se znovu stal apatickým a pokračovala vzírání do prázdnoty. Během té krátké chvilky jsme ale stačili prohodit pár slov a ona i řekla věci, které mě silně utkvily v paměti a nechám si je navždy pro sebe. Například i to, že věděla, že za ní ten den přijedu. Řekla to s takovou jistotou, jako bychom byli reálně domluveni. Později mi i zdravotní sestřičky potvrdili, že se toho rána sama probudila, sama oblékla a šla vyčkávat na chodbu k oknu. To nikdy předtím neudělala, když jsem ale těm ošetřovatelkám pak řekl o tom jejím chvilkovém procitnutí. Ani oni tomu nechtěli věřit. Že prý se to nikdy za ty dlouhé měsíce, co tam je, nestalo. A navíc, že její nemoc je v takovém stádiu, že by to ani nebylo možné. Do té chvíle to bylo všechno zvláštní, ale klidně i jen prostá náhoda. Že to vnuknutí mohlo být jakýmsi dílem osudu, jsem začal věřit až po návratu zpět domů. Babička totiž pár dní po mojí návštěvě zemřela. To ještě posílilo můj pocit, že se o žádnou náhodu nejednalo. Jakoby nějakým záhadným způsobem babička tušila, že se blíží konec a ona bude mít ještě naposledy v životě na pár minut možnost se probudit ze své nemoci a rozloučit se se mnou. Pověrčivost? Možná. Ale já si prostě jinak neuměl vysvětlit, proč bych se uprostřed noci z ničeho nic vydával na 900 kilometrů dlouhou cestu za někým, kdo mě ani normálně nebyl schopen poznat. Přitom vůbec nepochybovat o tom, že to má svůj jasný důvod a že to musím neprodleně udělat. Od té doby jsem nikdy žádný takhle silný vnitřní hlas nezažil. Nazdar lidi. Každoročně pořádám akci v lesích Preppers Camp. Sjedou se zde lidé, kteří se zabývají uměním přežití. Jeden z nich, kterému říkáme Drake, je povoláním producent a vlastní shop s pomůckami BDSM a podobným materiálem. Jo, je to můj dodavatel. Na poslední camp vzal i XXL Black Horse Dick s přísavkou. Prostě gumový šulín, dlouhý půl metru. Mlátili jsme se tím po hlavě a takový ty normální věci, který můžou napadnout bandu debilů v lese. Když akce končila, odjížděl jsem autem a nemohl jsem si nevšimnout udivených pohledů prostého lidu. Ti k***ni mě nechali je 300 km s umělým č***kem na střeše auta. Všimnul jsem si toho až na benzínce, když jsem vylezal a slyšel smích kamionáků. Ale jinak se stýkám s normálními lidmi. Ježišmarja, takovýhle kamarády chceš. To musí být kvalitní produkt, že se to neodcuclo. To musí být, máš kontakt, nejdem sebe. Na jednu z lokací hollywoodského velkofilmu Van Helsing s Hugh Jackmanem hlavní roli se přeměnil i hrad Bernstein. Mezi další lokace patří i taková část
Krtince, která se jmenuje tuším Praha. Na Brňáka moc divné místo. Naše skupina Širmu si mohla zahrát kompars v jedné ze scén, ve které dav utíká před mláďaty jakýchsi malých upírů, které v den natáčení nahrazovaly tmavě růžové balonky s heliem. Dostal jsem se tam díky Širmu a zápisu do komparzní listiny na nejrůznější natáčení. Starali se o nás velmi dobře. Na oběd nám dávali pěknou porci jídel, kde bylo na výběr z několika možností. Já si tehdy dal plný talíř fazolí na cibulce s chlebem. Byla to taková dobrota, že jsem nezůstal u jedné porce a dal si nášup. Bylo to mé první a doufám i poslední natáčení. Mám tam za úkol utíkat a běžet před upířím náletem a davem vesničanů. Na značce zakopnout a padnout hubou do bláta. Dav má přes moje záda utíkat a já se mám pokusit utíkat dál. Tato scéna se při natáčení 6krát opakovala a já pokaždé padl hubou do tmavé hmoty, o které dodnes netuším, co byla zač. Byla to určitě ne. To pobíhání po place byla dobrá rozcvička a fozelky se činily stejně horlivě jako já při tom pobíhání. Byl jsem nafouklý jako balon. Tlak rostl. Nenápadně jsem vypouštěl takzvané ticháčky, kdekoliv to bylo možné. Po tom posledním opakování scény jsem už cítil, že to nebudou jen prdy. A v pauze jsem chtěl najít rychle tojtoj kadibutku, která byla určená pro nás komparzisty. Přední frontek za komančů na banány. Věděl jsem, že tu frontu vystát nezvládnu. Tak jsem se otočil a za rychlého cupitání japonské gejši jsem hledal možnost úlevy jinde. Kdybych udělal větší krok než ta gejša, obsah střev by byl venku. Spatřil jsem u brány hradu karavany. Docupital jsem k jednomu z nich a ťukal na dveře. Uvnitř bylo ticho jako v hrobě. Přeci se nepo***u. Vzal jsem za kliku a vlezl dovnitř. Toaletu jsem našel rychle. O poznání lepší komfort než tojtojka. Dřevěné prkénko, porcelánová mísa s nádržkou na vodu. A ten heboučký toaletní papír. Ne jak ten šmirgl pro nás. S notnou dávkou úlevy jsem vykonal potřebu. Tolik, co jsem sežral, jsem i vyklopil. Použil jsem ten heboučký toaleťák, natáhl kalhoty a šel spláchnout. Zrada. Mačkám tlačítko. A ono nic. Nadzvednu výko té nádržky na vodu. Voda nikde. Pootevřel jsem dveře kabinky záchodu a koukal, jestli nenajdu něco na spláchnutí. Našel. Na lince stojí Pepsi. Ve 2 litrovce. Popadl jsem tu Pepsi a horentně jí lil do záchodu v naději, že tu nálož spláchnu. Pepsi zředila obsah toalety, začala pěnit, ale nedošlo mi v tom zmatku, že tak malý proud tekutiny nebude stačit na spláchnutí. Celým karavanem se linul neuvěřitelný zápach. No, vzdal jsem snahu o uklízení. Opatrně jsem pootevřel ty dveře od karavanu, zjistil jsem, že si mě nikdo nevšímá a hezky potichu jsem se vypařil. Honorář byl tehdy 800 korun, což bylo na tehdejší dobu fajn. Film šel do kina. Hned jsem chtěl vidět onu scénu a těšil se na své herecké stvárnění. Tak jsem zjistil, že tu scénu vystřihli a mám prd. Jen když si vzadu v davu se mihnu jako tečka, co vypadá stejně zřetelně jako ptačí hodno na plachtě kamionu. Tím se moje herecké nadání poslalo tam, kam patří. Poučení pro mě, netěš se, vole, stejně tě vystřihnou. Alespoň už vím, jak jsou filmové hvězdy. Perfektně napsaný, opět.